První zářijový čtvrtek zahájila Severočeská vědecká knihovna novou sezónu. Přednášky se zhostil doktor Jiří Beránek, kterým přítomným představil jednoho z nejkontroverznějších postav světové astronomie, TJJC. C byl jedním z prvních lidí, kteří se zcela vážně zabývali dvojhvězdami na jižní obloze a byl v tom zpočátku velice úspěšný. A on byl hlavně vynikající popularizátor, jo, což se málo ví. A třikrát nastartoval kariéru a třikrát to totálně zvoral. To byl jeden z nejbláznivějších amerických astronomů, který ke konci své kariéry byl už jenom tragikomickou postavičkou, které se každý vysmíval. A přitom on to měl nastartováno tak dokonale, že kdyby vydržel u skutečné vědy, tak z něj mohl být nový Einstein. Další zajímavou akcí v měsíci září bude v knihovně diskusní fórum s názvem Máte doma Einsteina. Debata se bude věnovat vzdělávání nadaných dětí. V rámci Dnu evropského dědictví můžete 15. září absolvovat komentovanou prohlídku budov knihovny, a to palácových rodinných vil Hanse Weimana a Karla Hermana Wolfruma. Rozšiřujeme nabídku o netradiční workshopy a semináře týkající se psychoterapie, týkající se péče o nemocné, a nadále budeme nabízet cestovatelské besedy, hudební pořady a měsíce zakončí listování. Myslíme si, že důležitou akcí na začátku týdne knihoven, což je první týden v říjnu, bych chtěla pozvat všechny návštěvníky na křty knih. Samozřejmě to bude týden knihoven, pro nás týden křtů, a křtít se budou knihy pro děti, křtít se bude sportovní kniha na nábřeží, křtít se bude kniha vydaná ke stému výročí knihovního zákona, a samozřejmě akcí je spousta, nelze vyjmenovat všechny, takže zveme všechny návštěvníky nejenom na září, ale na celou novou sezonu. Rodiče handicapovaných nebo naopak nadaných dětí jsou zváni do takzvané pecky, poradenského a edukačního centra, které je první svého druhu v republice. Zde všichni najdou všechno pod jednou střechou. Máme tu vzorkovnu pomůcek, máme tu poradenskou činnost, máme tu workshopy s různými spolky, máme tu doučování pro děti, takže každý si tu přijde na své. Více informací o programu knihovny naleznete na stránkách www.svkul.cz. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.